Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Považuji umístění betonových bloků v centru Prahy, včetně Staroměstského náměstí, za důkaz zhoršující se bezpečnostní situace. Město je tam nechalo umístit na podnět policistů, a to jako preventivní opatření proti teroristickému útoku vozem. Zároveň na různých veřejných místech České republiky chodí policisté se samopaly. Bezpečnostní situace u nás a v Evropě se neustále zhoršuje. Má přímou spojitost s proimigrační a proislámskou politikou Evropské unie. Stále připlouvají další ekonomičtí migranti, převážně z Afriky a ze zemí, kde není válečný konflikt. Islamizace Evropy pokračuje. V pohybu je podle střízlivých odhadů jenom v Africe okolo 50 milionů osob. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD jako jediná parlamentní strana dlouhodobě odmítá přijímání migrantů a důsledně vystupujeme proti islamizaci a prosím vás o podporu v říjnových volbách. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů, jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte se vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají českých zmanipulovaných a prohraných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří, mějte se hezky a držme spolu.